Čok mňouky, ahoj lidi, já jsem Dýřík 96, a.k.a. Maša.cz a já vás vítám u dalšího videa. No a dneska si zahrajeme Saints Row 3 a bude to další díl naší série, která se jmenuje Kraviny. Dobrá, nebudeme to dál zdržovat a dáme se rovnou do hraní. Takže tak, úvod by se měli za sebou a první, co uděláme, je, že zajdeme do naší fajnové garáže, ještě kousek tak, a vybereme si nějaké pěkné autíčko. Takže víte, že tady máme na výběr fakt hodně zajímavý auta a motorky. Jinak, kdo by neznal Saints Row, tak je to vlastně na způsob GTA, tedy máte, wow, to si dáme, tedy máte volný svět, ve kterém si můžete dělat prakticky co chcete, akorát, že tato hra je o mnohem šílenější než GTA. Sami můžete vidět už podle toho, co máme právě teď za auto, to je nějaká panda a máme kulomet na střeše, tak zkusíme. Tak, dobrá. Tak jo, jinak tohle je takové, dá se říct, testovací video, protože je to první video ze Saints Row, takže jsem zvědavý, jaký tato hra bude mít ohlas. Takže tak, a já mám zapnutou GPSku, když si dáme tab, tak podíváme se na mapu. Na tankový masakr, obtížnost snadná, kde dostaneme, jak už název vypovídá, dostaneme tank a budeme kosit všecko kolem nás. Takže tak, jinak jsem si zapl opět stopky, já nahrávám minutu a půl, což je úplně super. Oho, dobře on. Tak, tu jeho motorku pěkně takhle to. Pěkně. Tak, tady ten měl opět keci a fakt. Shit. Tyjo, nice. Dobrá, tak my už se blížíme k tomu našemu cíli. Ježíš, proč bychom to museli objíždět takhle, jak si můžeme jít rovnou takhle tu má. Hele, policajti! Oh shit! Tak to vystoupíme a dáme jim podržce. Tak. Nice. Ještě tady tomu naložíme. Tak, už je dole, paráda. A dívejte, když dáme Ečko, tak ho vezmeme takhle jako živý štít. A to se mi strašně líbí, jo? Počkejte, zkusíme ho vyhodit. A dívejte, dáme Ečko znova. Jak prostě vezme a zahodí ho. Tady, ještě jednou. Hej, brácho. Tak, ten taky dostal. A můžeme si vzít, máme nějaké RPG, ano, máme RPGčka, to věděl. Tak, uděláme pořádný chaos, zkusíme tu naši pandu dostat. A ona je nesmrtelná, dobrá. Oh, pěkně. Nice, ty jo, táme ty. Tak, a tady už je ten náš cíl, který jsme chtěli, ale já tady, paralyzer. Dívejte, co to s někým, hele, to je nepřátelský gang, takže, tak. Jaký freestyle, tak dobrá, ty koko. Dobré, ještě tady ten. Ukaž. Dívejte, já jsem, o mě málo zabije, očkejte, já ti sem hodím granáta, tak, a rychle pryč. Tak, ještě tu máš granát, dej si. Tak bouchne, jej, zabití granátem, paráda, a jdeme zahájit tankový masakr, dobrá. Uvidíme, co to je, já jsem to snad ještě tady to nikdy neskoušel ten tankový masakr. Wow. Takže pravým je kulomet. Jak vidíte, my dostáváme za to, že tady zabijeme všechno kolem nás, tak dostáváme za to peníze. Můžete vidět, máme kombo 24, takže to je super. Doufám, že mi moc neklesají FPSka. Wow. Tak toto je velice nice, bitch. Tak a mohli bychom sestřelit. Dívejte. Oh shit. Jedna rána nebo pár ran s kulometem a už to bylo dole, takže tak. Jak vidíte, tahle hra je naprosto šílená a určitě doporučuji, pokud ji nemáte, tak když tak si ji kupte. Tuto hru mi před nějakou dobou daroval hráč Kruťák 120, takže Kruťáku ještě jednou tím muziku. A podívejte se, jak my krásně přejíždíme tím tankem to auto a podívejte se, co z toho je, tyjo. A pampaliny pojebany. Tak, jedeme dál, protože tady policajt. A hele, my moc nemáme už v kombo, tak sundáme. Tady vrtulník. Spadni, tak, paráda. A budeme fakt úplně maximálně střílet všechno kolem nás. Civilisty, prostě všechno úplně maximálně, tak. Kombo 44, nice. Teď to jde dobře. Tak. to je prostě neskutečně, jak je to šílený. Zdravím, jo, super. Zdravím vás jeden fanoušek. Tak, tu jsme dojeli, jo. Taky masakr dokončeno, super, takže dáme pokračovat, kolik dostaneme, 2000
plus 10% bonus, tak, navýší se nám level o něco málo, tak, dobrá. A hele, je tady ještě vrtulník, který už letí někam. Do piče. Tak, omlouvám se za prosté slovo, ale mohli bychom vyzkoušet ještě paralyzer, takže třeba... Bam. Tam, ta bym odepkla satinová mise, paráda, takže tady ještě, tak, no podívejte se na ní, já ji dám, co je tuto zaspomněn, kdo střílí, no scope, bitch, tady ty no scopy půjdou asi hodně dobře, počkejte, já zkusím, třeba tam je takovou dálku, wow shit, to jde dobře, počkejte, quick scope. Tak nic, no, hodíme ti tam granát, tak tu máš, brácho, a já se trošku zabiju na RPGčko. Dobré, nezabije na RPGčko, protože když dáme opět tab, tak tady máte různé vylepšení a tady máte zdraví, takže máte zdraví regenerace 2, to zdraví se regeneruje rychleji než obvykle, takže vlastně já mám nějakých, wow, to je pěkné auto, to bych si mohl vzít, 30 nebo 20% dokončeno, jakože kampaň, a pokud máte kampaň už celou hotovou a pak už si vylepšujete jenom tak ty různé dovednosti, jako je zdraví, boj a tak dále, tak pak jste prakticky nesmrtelní, když si vylepšujete hodně to zdraví. A řekněte mi, co je sakra tohle. Čau! hej, co kouká, co? Čprej, čo kouká. Tak, tady to si... Kam jedeš, brácho? Zastav! Ty vystup, tak, ty si dostal. A mohli bychom se ještě zajet podívat, dáme opět tap. Jíp, nějaký obchod, počkejte, obchody, tady třeba, kde jsme teď, já teď nevidím, počkejte, jo tady, ne, teď jsem viděl tu, ne, tady jsme, takže tady, dobrá, to bylo trošku zdržování, plexická chyru, tak tady pojedeme třeba sem, to je celkem blízko, ale za chvilku tam jsme, to auto vypadá, že je takové rychlejší. Jak vidíte, tady máte na výběr, jako, ne na výběr, jak bych vám to řekl. Tady v tom městě jsou různé gengy, jo, že prostě někteří vypadají takhle, do červena, pak jsou, co jsem potkal ještě, jsou modří a my jsme takový ty fialový, jak vidíte, nebo fialový, no jo, fialový vlastně. Tahle hra je hodně do fialova, když dáme, vidíte, když dáme menu, tak se nám to zbarví do fialova, takže tak. Opět jsem se do toho tak trošku zamotal, ale to nevadí, vy mi to určitě prominete, že jo, já vím, že jo, okej. Okay. Policajti jdou za náma, můžeme střílet za jízdy. Aha, my střílíme, rozumím, no. Zajímavý. Tak, jdeme rychle do toho obchodu, nejdřív tady ty týpky, co mají problém s náma, jak naše vlastně, vadí jim naše dovednosti, to jak my řídíme, takže bohužel, život je boj. Tak, tady krásně zaparkujeme, přesně tak jsem to chtěl. Tak, ano, on umí dobře hodně vystupovat a já se hodně dobře umím bloknout. Paráda. Aha, já jsem se blokl, ale já vím, jak úplně v pohodě to vyřešit tím chlebům. Hej, brácho, přeby a bum. Tak, paráda. Krásně. What? to je strašně šílená hra, boha. Otevřít obchod. Jak se tady všichni krčí, no dobrá, tu máš, vole, tak a můžeme se přelíknout. Tak, tady vidíte, že máme na výběr fakt hodně věcí, takže horní část těla, horní část těla, tak a teď tady vidíte, myslím, že tady byly, čekejte, něco je celkem nice a něco je zase až moc, třeba jako tuto. To je strašný, jako, ale myslím, že tady byly i ty, podprsenka, vážně. Super, my můžeme jít pod prsenku, jip. Komplety, to jsem přesně chtěl, dívejte. Prostě Electro DJ, takový swagger, jo. Vod, proč mi to? Máš a CZDBS, díky moc. Aha, oni do mě střílej. Tak, to jsme ukončili a znova. Rychle znova, než na mě začne někdo střílet. Proč mám takový teplej klobouk. Počkejte, tady komplety. Dívají si něco úplně extra. No. Koupíme si to, no jasně, že si to chci koupit, no jasně, že chci odejít. Tak a jdeme na to, podívejte se na to. Fakt, tady můžete si oblíknout prakticky cokoliv. No vlastně, můžete chodit i úplně... jak bych to řekl? Prostě nahatí, budu mluvit spisovně.
Takže, což je úplně super. No super, pro mě to není super, kdybych hrál za ženskou, bylo by to super, ale když hraju za chlapa, to není super, že? A dobrá. Postřílíme tady všechno, co se dá. Tak, tady ještě, tady borec jede na motorce. To bychom si mohli půjčit, to jsem snad ještě na motorce, jsem nechtěl nejdřív. Jo, tamhle je voda, tak pojďme tady toho borce vykoupat, jestli to půjde. Ale dělej. Tak, dívejte. Tak a lítej. Lítej! Jak prostě nikoho takhle zahodíte, úplně fakt super. Tak, rychle tady to postřílíme, jestli to půjde. Přebíjej. A vidíte, vpravo dole můžete vidět naše životy, takže vůbec nám neubývají, je to super. Tak, aha, to jsem moc teda daleko nedojel. Dobrá lidi, já si myslím, že by to pro tohle videíko mohlo být všecko, jak už jsem říkal, je to spíše takový testovací video, abych zjistil, jestli vás Saints Row 3 baví. Doufám, že jo. Dobrá, tak mějte se a já se budu na vás těšit u dalšího videa, takže zakončíme to krásným skokem do vody, takže čau!